A že by dva přijeli do jednoho hráče, což je přesně případ této situace. Ne za 3 hráče, každý dal. Už len traja, ale je to ostát. Vítej doma na Slovensku v hlavní hestriku. Dneska se stávají třetí za sebou mistry České republiky ve hře Counter-Strike 1.6, což se doposud povedlo pouze a jenom skvadu okolo Obludy, Davea, Tasa a dalších, kteří si připsali za Neophyte několik úspěchů, za Necroracers a pak za AMD Cyber Team, ale jinak žádnému jinému týmu se nepovedlo. Devil, Chizo, Unreal, Gregy a Euro. Tak chlapci pro vás něco mají a myslím si, že je to teda hodnotnější, než co vám kdy hodil Jirka Forman. Tak kluci, tak, tohle jsou, prosím, Slováci, mistři České republiky. Zase Fabery Velatrojes nemusí být úplně smutný, já teda taky gratuluju k výkonu, bylo to super. Škoda, že nás zastihly některé komplikace, ale to se prostě stává. Tak se mnou se teda asi nikdo podávat ruku nebude. Ahoj, tak já se právě před váma jednou. Tak, nebo já vás nechám podávat, tady už to dojedu. Tak, vám děkuju, že jste sledovali, snad se vám to líbilo. Určitě se takovýchhle věcí můžete dočkat na obrazovkách PG24 ještě spoustu. Showmeče, to si myslím, že je jedna z věcí, která táhne diváky úplně nejvíce a co si budeme povídat, v televizi se na to dívá pěkně, ale takhle naživo vidět ty emoce, to je opravdu velká paráda. Myslím si, že sami vidíte, nebo doufám, že už konečně to začnou všichni uznávat, že máme tady